Měl jsi ještě nějaký jiný zranění z těch výstupů? No, tak ten prst rozdrcený, to bylo hmm. v roce 2007. Což byla taky sranda, protože když jsem se z téhle expedice vrátil, tak ten můj sponzor, který řekl: Vylesu už to všechno, hmm. tak řekl: Hele, víš co, vykašli se na ňu, my jsme 2 a dej si u k 50 nám. Jo? Já jsem vlastně na K2 do té doby jezdil každý druhý rok. Hmm. Já jsem tam byl po čtvrtý hmm. na, neúspěšně. Hmm. A já jsem pak tam sedm let nejel a vylezl jsem na něj v roce 2014, kdy mi bylo 50. <laughs> Což je jako vlastně je zase neuvěřitelný No, jako. ano, Jaký... ale, ale ten, ten ten jeho slogan jako, jo, že vlastně se vyplnil jako opravdu k 50. Hmm. Já jsem byl vlastně a stál jsem se v té době jsem byl nejstarší člověk, který vylezl korunu, jemal hmm. bez kyslíku. Jaký to byl, jaký to ten kopec, protože já jsem se, když jsem se díval na ty videa, tak mi přišlo, že u té k -dvojky si to už asi ani nevnímal, že tam seš, protože pak, pak ti začalo být nějak špatně v tom stanu, ne? E, ten ne? film, te, ty myslíš záběry, které jsou ve filmu Cesta vzhůru. No a, a to, ale našel jsem to na YouTube, teda to specificky. ono je to asi vystřihlý, nebo Aha. protože to tam kluci dali. E, to jsou záběry, který natočil Petr Mašek po našem, on to otočil, nebo jsme, já jsem ho uprosil, a on byl strašný svědomitý parťák, tak to otočil ve výšce 8400 metrů. Mm -hmm. Protože byl ve stavu, že by se dostal možná na vrchol, ale, ale nedostal by se dolů, jako. A on to vyhodnotil tak, jak to bylo a, a vrátil se teda z téhle tý vešky tím mě a trávy vlastně umožnil, že jsme mohli pokračovat, protože my jsme se, nebo já bych se s ním asi vrátil dolů, kdyby nechtěl líc. sám. A čekal na nás v tom posledním táboře ve výšce 8000 metrů, který my jsme opustili, myslím, zhruba v okolo jednu hodinu v noci, nebo ve 12, ve 12 v noci jsme vyrazili k vrcholu, a vrátili jsme se, já myslím, v 11 a tráva ve 12 hodin. Takže my jsme byli na cestě 24 hodin, jako jo, ve výšce nad 8000 metrů. A no já si nepamatuju tyhle ty záběry, že natáčel a, a, a je to strašně legrační. No. Nebo legrační, když to teď vidím, že jo, protože tam vidíš, že ten člověk úplně umírá, já tam kašlu, já to já nezvracím, já, já jsem se dusil, já jsem Aha. se dávil, já jsem měl záchvaty kašle a to ono ti způsobí, že se ti tady napatře vysí hlen a ten hlen ti normálně je schopný vlastně zabít, no. když, když na to přijde. Jsou znám, tomu se říká takzvaný everestský kašel a jsou případy, kdy si borci zlomili žebra, jako jak usilovně k, kašlali, jako ale já si tohle to já jsem to viděl až teprve na, na těch záběrech eh, po expedici, no. A jaký to je vyšplhat teda na, nebo jaký to je výšplha, jaký je to pocit vlastně, když tam vylezeš teda? No tak samozřejmě, když jsem, hele, když jsem vlezl na K2, byl to na pátý pokus, pět let jsem jezdil na K2, hmm. eh, tak eh, jsem... Ano, porna. Tam hodíš nahoru K2 ne, místo A nepun, ne, ne, na Nebo možná tu mapu, ne? Ano, tu mapu tam hoď, no. no, tak když jsem vylezl, tohle je vrchol K2, tady vlevo. A když jsem vylezl tam, no tak, nebo, nebo tady ještě. Tak. tak když jsem tam dolízal a byl jsem 50 metrů od vrcholu, tak se mě drali slzy do, do očí a začal jsem <coughs> tak jako Pofňukávat a, a, a i se zajíkat, protože. No, ale musel jsem se jako zase vrátit zpátky, řeknu, na hmm. zem, protože se stalo, že jsem to otáčel 100 metrů od vrcholu Everestu a nebo 200 metrů od vrcholu Lager, jo, Takže jsem se asi srovnal a soustředil jsem se na ten vrchol a nakonec jsem tam vylezl. No, a, a tady jsem měl celkem i relativně dost času a už samozřejmě to tělo bylo takový být pracovanější, že už jsem si třeba z vrcholu Everestu si nepamatuju nic. Tam, hmm. Tam, kdybych neměl fotky, tak vlastně bych mohl tvrdit, že jsem tam nebyl. Jako jo. Protože fakt si nic nepamatuju. Dávám to dohromady podle fotek. Zatímco tady, i když je to druhá nejvyšší hora světa, tak ona je za A bylo 400 metrů nižší, a ono je to hodně znát. Hmm. A za B už to tělo prostě bylo na 25. expedici a přece jenom už jsem hmm. e, se uměl jinak chovat jo, a vlastně jsem měl všechno absolutně pod kontrolou a... A užíval jsem si vrcholu a focení, a, a tam je takový, že si stoupneš na hranu a koukáš a pod sebou tři, tři a půl kilometru máš vidíš stany takový tečky jako základního tábora, mm, mm, mm. takže se mával dolů. Oni to samozřejmě neviděli, ale, ale jako, tam už jsem si to dokázal užit. No. Jsou i krásné dokumenty, jakoby buď nejen, to, nejen ten tvůj film, ale jsou i prostě krásné dokumenty, jak se prostě na tu káruje kuleze. No. Je... Mě to začalo fascinovat, mm. no, jak jsem. Na to, Bohužel K2 teď čeká taky trošku už osud uh, Everestu, že dřív jako vlastně dřív byl považována za velmi obtížnou. Ne? Ono je furt obtížná, ale už se tam taky vlastně objevili vlastně šerpové. To je, to je vlastně třeba zajímavý, že <coughs> Pepa Rakoncaj, legenda taky himalajského našeho lezení, tak vlastně byl dlouho jediný člověk, který byl na k dvakrát, hmm. a bylo to desítky let, 20, 30, já nevím. Hmm. Ale je pravda, že se nikdo neptal, jako proč to tak je, protože on vlastně po druhý nikdo jiný na osmu neleze. <laughs> U něj to byla shoda náhod, jako že lezl, že se to stalo, a, a díky tomu byl dlouho, než to objevili šerpové, hmm. a teď už jsou šerpové, který tam byli několikrát, že jo, hmm. Pak je ještě jeden Španěl, který leze všechny osmi tisícovky dvakrát. Jo, aby to jako potvrdil? No, no, no. Takže <laughs> dvojitou tu... ale jinak vlastně málo, neexistuje důvod, proč les třeba na tu osmu podruhy. Hmm. A ne, Ani Ko... kvůli tomu výhledu? Nebo... Hele, víš co, já teď třeba jsem dělal tu takzvanou korunu uh, světa. Nejvyšší vrchol všech světa já bych do Himalají jel, kdybych tak za nějakým prvovýstupem s absolutně spolehlivým partiákem, ale můj partiák Petr Mašek prohlásil loni, nebo teď už to možná je předloni, že hmm. jeho himalajská kariéra skončila. A já když jsem to slyšel po druhý, tak jsem si říkal, ty vole, vidíš, tak on ukončil i moji malářskou hmm. kariéru. <laughs> Protože kdyby mi bylo 35, tak si hledám a vychovávám nějakého spolesce, ale mě je 20 let víc a ještě víc. A svý jsem si tam prožil, a teď, jak jsem se pohyboval třeba po těch korunách světa a po celém světě, no, tak zjistíš to, co jsem věděl, že na světě je tolik hor a tolik vrcholů a tolik míst, který stojí za, za, zhlídnutí, že těch 20 let, který jsem strávil v Himalaji, tak byly fantastický, ale, ale, že je čas prostě to pojmout jinak a užívat si prostě i spojit to s cestováním, ale prostě tamhle na skalách a tamhle na hory a tamhle a užívat si. No. To jsem chtěl říct, že jako když tě poslouchám, tak třeba tu K2, nebo, já nevím, možná Everest taky, prostě to je něco, na co se fakt musíš jako soustředit, že když tam lezeš, aby počasí dopadlo Jasně, dobře, no, ten výkon a byl perfektní. Jako je to strašně drahý a tak. Je pravda, že já třeba vlastně, když jsem šel na K2, tak to bylo po pátý. Hmm. A byla to moje poslední osma. A spoustu lidí okolo mělo strach, jak to dám. Hmm. Uh, že si mysleli, že budu pod takovým tlakem jo, psychickým a to, že to budu chtět za každou cenu a, a že to může skončit pruserem. No, ne. Ale já jsem byl absolutně v klidu, vůbec jsem se tím nestresoval a a bylo mě jasný, že prostě, když bude mít hora na vrch, nebude počasí. Já jsem pět let jezdil na K2 a neměl jsem takzvaný vrcholový počasí, který je bezodkladně nutný, aby aby na něj vylezl. Jako, jo. Takže jsem se dočkal až při páté expedici. No a já jsem věděl, no, tak když nevleznu, no, tak tam pojedu po šestý. No. Asi ne hned <laughs> druhý rok, ale prostě zase za tři roky nebo za dva. Jako, <laughs> ale, ale samozřejmě, že to himalajské lezení je i finančně, že jo? jako prostě, když dáš půl, mila, půl, mega do expedice, no tak za to můžeš ve skromných podmínkách oběd celý svět, jako, hmm. takže... To v podstatě jo, no. <laughs> Takže teď nastala prostě jiná éra. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam a nebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako Broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a zákulisní za za info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.